Akcí, ve kterých se žáci a studenti zapojují do mapování historie školy, kde studují a jejího okolí, v poslední době přibývá. Tato vítkovická dostala název Mnichov, okupace, osvobození. Vznikla na střední průmyslové škole na Zengrově ulici a navazuje na podobný loňský projekt této školy pojmenovaný Paměť. Ten také představoval dokumenty z období druhé světové války a byl doprovázen cyklem besed s místními činovníky Svazu bojovníků za svobodu. Byli to přeživší koncentračních táborů, ale byli to také osvoboditelé, kteří vlastně měli podíl na osvobození města Ostravy. Ta výstava měla obrovský úspěch nejen u studentů, ale i u široké veřejnosti, proto jsme se rozhodli v tomto projektu pokračovat. Snažili jsme se najít sponzory. Nakonec se nám podařilo získat velmi malé finanční prostředky, ale přesto alespoň zlomek z toho původního záměru vznikl. Ostravští bojovníci za svobodu přispěli jak finančně, tak svými vzpomínkami a podněty. Na studentech bylo, aby zapátrali v archivech a pak na počítači dali konečnou podobu panelům, zkomponovaným z dobových fotografií, kopií dokumentů a komentujících textů na téma Naše škola v době protektorátu. Dostal jsem přístup k archivu školy a města Ostravy a začal jsem si tam vybírat různé fotky a dokumenty, které jsem potom do toho leto vkládal. V počítači jsem si s tím hrál a různé návrhy jsem přinášel paní Šelce, která si vlastně vybírala a upravovala mi to. Je to velmi dobře sestavené a máme z toho opravdu takovou radost, protože a zejména proto, že to, ta škola sama je tvůrcem toho, že prostě nedostala nic hotového, ale musela vytvořit i ideově, i obsahově. Datum vernisáže nebylo zvoleno náhodně. Právě 24. listopadu před 67 lety byl vypraven úplně první transport do Terezína. Vezl přes 300 vězňů s úkolem započít práce na stavbě geta, které někteří z dnešních hostů ještě pamatují. Autoři výstavy doufají, že s větším objemem sponzorských peněz se v příštích letech z projektu stane regulérní putovní výstava. A měla by v podstatě být nabídnuta všem středním školám a výstavené panely by pak měly pokračovat na dalších středních školách.